Tak co, Jakube, otevřeš nám? Zdraví tomu sebe doma, jsem Jakub Angel a dneska vám ukážu svoji lednici a pak se půjdeme zatrénovat. Takže tohle je moje lednice, začnu tak od zhora prostě. Kdo mě sleduje to už nějakou dobu, tak víte, že ujíždím na energy drincích a že minimálně jednou, jeden den mám minimálně. Tady mám nějaký smutíčka, to si dám většinou k snídaním, že si dám vlastně snídaní jako třeba bločky a tak a k tomu nějaký smutí. Potom vajíčka, to je klasika. Tady v tom patří mám masa. Často si pod ráninku udělám hovězí burger, takový domácí s batatovými hranolkama. Doporučuji ho zkusit. Co je podle tebe nejlepší zdroj bílkovin? Asi bych neřekl, že je úplně jeden ten nejkvalitnější, ale řekl bych, že je lepší ta kombinace. Prostě mít fakt ten losos, aby tam byla nějaká ryba, vajíčka, něco jako hovězí. Takový ty nejkvalitnější masa jsou tyhle ty. Proto tady mám právě losos. A ještě tady mívám telecí maso. Koukám, že tam máš spoustu moxy drinku, takže kafe nebo energy drink? Jo, mám, jak jsem říkal, ujíždím prostě na kofeinu obecně a na to ujíždím dost, protože mám energy drinky a hlavně Jim Beam nově udělal tyhle, kde je ještě víc kofeinu než předtím a chutná to líp. Takže těch starší verzí bylo myslím 80 mg, jestli se nepletu. Jo? Tady je 180 mg kofeinu, takže tohle docela ujíždím. Vlastně zůstanu u toho pitného režimu, jak pak piju vodu. A tady mám vlastně filtr na vodu, protože tady v Praze není tak kvalitní voda, nebo záleží asi v jaký části, takže jsem si koupil tenhle filtr. Potom co ještě piju, jsou ty Mojmy, jestli to říkám správně. Říkám to správně. Správně, Jakube. Jsou proteinové drinky, jsou nové na Jim Beamu a asi to je jedna z nejoblíbenějších věcí, co vytvořili, protože to piju fakt každý den, tam jich je asi 30, já většinou beru, jako abych měl fakt na každý den jeden. Vanilka nebo čokoláda? Vanilka je lepší. Vanilka, málo kde se mi to stává, většinou jako čokoláda lepší. A tohle vede. Takže dám každý den. Tady už dostanu toho mlíka, tak piju sojový. Není, že by nějaký vegan, nebo na něj bych rád prostě klasický, ale prostě mi chutná víc to sojový mlíko. Protein s vodou nebo mlékem? Záleží kdy. Chuťově je to lepší s mlíkem, 100%. Ale je to náročnější na trávení, protože je tam prostě laktát a tak. Teda laktóza. Takže s vodou je lepší jako vstřebatelnost, takže doporučuji přes den s vodou. Tady v tom patří už mám nějaký věci jako sýry, klasický, já tam cheddar, ten dávám teď nově. Nejlepší věc, co mě napadla teď, dávat do klasických vajíček míchaných, prostě cheddar natrhám. Ono se tam jakoby rozpustí, no. Doporučuji. Vaříš hodně? Vařím všechny jídla sám, proto tady nevidíte žádný, jakoby, žádný krabičky, protože tím, že pracuji prostě z domova, tak mám čas si vařit. Všechny jídla vařím sám. Nějakých 7 jídel denně, ale vařím z toho vyloženě 4 asi. A nějak vařím všechno sám. Do něj právě dávám tu slaninu. Takhle vždycky já si dávám slaninu k vajíčkám a do toho burgeru, takže většinou jedno balení denně taky s ním. A slanina je prostě život, protože je to hrozně dobrý. Co v tvé lednici nenajdeme? Řekl bych, že alkohol, ale jakoby tady je, ačkoliv to není moje. Ale já nepiju vůbec alkohol, takže ten tady jako nenajdete. Tady bylo prostě ze Silvestra třeba. Takže bych řekl, no, alkohol asi. A jedna věc, co tam najdeme vždycky? Energy drink. Jedna věc vždycky. Fakt po každý tam je. Nebo čistá voda, tak, taková klasika. A v posledním patře to už je zelenina, že bych ovoce, a to tady moc není, kromě pomela. Mám tady mrkev, baby spinach. Ty nám často doporučuji dávat. Má hodně vitamínu K, pak tady mám nějaký komplex prostě, že tam je polníček, je tam rukola, je tam klasický salát, prostě takovej, to si dám třeba k vajíčkům. Tak tam mám nějaký jahody, maliny, okurka, taková klasika prostě, abych tam měl tu zeleninu. Jak vypadá tvůj aktuální jídelníček? Počítáš si kalorie? Tím, že se snažím nabrat co nejvíc, takže chci prostě co nejvíc kalorií nabrat. Takže to nepočítám a jim prostě co největší množství jde. Tvoje nejoblíbenější jídlo? To bude znovu ten hovězí burger batatový hranolky. Že takhle nějak víceméně celoročně vypadá moje lednička a jak jsem říkal, že půjdeme na trénink, takže si vám ještě ukážu, co si dám před tréninkem jako pre-workout, co si vždycky namixuju. Většinou jim tak hodinu a půl před tréninkem a tak 20 minut před tím tréninkem, nebo 20 minut před tím, než vyrazím, to znamená půl hodiny před tréninkem, si dám pre-workout a funguje mi to jak nejlíp, jenom nějakých 300 ml vody, aby se to dobře střebávalo.
A taky mi to vyhovuje nejlíp, protože já do fitka chodím pěšky, třeba tak kilometr, takových 10 minut. Tím pádem ono se to prostě rozproudí do toho těla a hned, jak má dojdu do fitka, tak prostě už mi naběhne ten nakopávač. Takže tohle mi takhle funguje nejlíp. A dávám 300 ml vody, dávám Tora s tím Vitargem a tuhle příchuť, což je jahoda a kiwi. K tomu kreatin, klasický monohydrát. Mě spousta lidí píše, jakou formu doporučuju, jestli nějaký ten kreapiur nebo etylester. Monohydrát prostě je takový základní, s tím neskazíte, zároveň nejlevnější a je i nejprostudovanější tato forma, takže můžu se zaručit za to, že prostě tenhle ten určitě 100% funguje. Plus dávám vitamin C a tohle je 1000 mg, Jim Beam máme sem 500 a 1000 mg. Doporučuji 1000 mg před tréninkem, protože je to hrozně silný antioxidant a já dávám 2000 mg vlastně každý den. To dám s tím, plus dvě tablety argininy. To slouží prostě k rozšíření těch cév, tím pádem se líp prokrví tělo, líp se zahřeje a líp potom mi i účinkuje ten nakopávač. Takže dvě odměrky Tora plus kreatin, dva argininy, jeden vitamin C a to dávám 20 minut před tréninkem. A pak se dám rance. Takže já většinou před každým tréninkem se streču a zahřívám nějakých 20 minut, záleží jakoby na tréninku. Když jdu nějaký věci jako těžký mrtvý tahy, tak to je minimálně 20 minut, protože zapojím prostě všechny možné svaly. Jak často teď trénuješ? Cvičím 6x týdně, přičemž je to dost, ale tím, že mám prostě dva tréninky takový lehčí z toho týdne, jako jsem odpočatý a stíhám všechno regenerovat. Už jsem se jako naučil pracovat s tím svým tělem. Takže 6x týdně a jako tvrdě, jako fakt tvrdě, je to 4x. No a co děláš, když máš rest day? Většinou úplně vůbec nic, jakože fakt jsem u PSK nebo u Netflixu a nedělám prostě absolutně nic celý den. Zkoušel jsi i jiný sporty? Zkoušel, já jsem býval fotbalista, ale to bylo tak, když mi bylo 10, 11, 12, ještě do 13 snad. Trošku MMA s Gáborkem. Jinak nic, jinak fakt striktně fitness. No. Jaký sport bys chtěl dělat? Byly by to asi bojový sporty, nějakou. Mně se líbí, protože mně se líbí hrozně komplexní sporty, což je právě MMA. Co nás teď čeká? Dneska mám trénink ramen, plus k tomu budu nějaký biceps. A pojedu těžký military press v sedě. Někdy to střídám, že jedu prostě někdy ve stoje, někdy v sedě, někdy jedu tlaky, ale většinou tréninky ramen začínám něčím tlakovým, těžkým. Takže se vyšplhám na nějakou těžkou váhu, jako nějakýma zahřívacíma sériema, budu nějaký těžký trojky, něco jako 3x3 nebo tak. Technika nebo maximálka? Jeden nejmenovaný fitnessák, nebo říká si fitnessák, by řekl, že maximálka, ale ne, jako vždycky technika. Já čím díl cvičím, tím víc vnímám detaily prostě určitýho liftu, že ty dělají ty největší rozdíly. Nejoblíbenější typ tréninku? Určitě silovo-hypertrofní. Takhle trénuji vlastně 90% tréninku, protože jednak mi to nejvíc baví a první polovina tréninku jsou většinou fakt silové cviky a druhá polovina pumpuju. Tím pádem prostě budu i svalovou hmotu, i sílu. Naopak trénink, co nemáš rád? Nebaví mě jakoby čistě pumpovat. Já si musím odjet ty silové věci a pak pumpovat. A nebaví mě takové věci jako prostě lejtka, nebaví mě tréninky rukou, protože jsou hrozně jednoduchý. Baví mě ty velký silový partie, prsa, záda, nohy, baví nejvíc. Crossfit? Náhodou já zařazuju crossfitové prvky, třeba po leg day, tam dám crossfitové prvky, abych měl takový trochu víc kardia. A baví mě to, mě baví, jak jsem prostě po tom tréninku takový vyflusaný, mrtvý, zadejchaný, mám takový lepší pocit. Kardio? Dělám jenom jednu formu kardia a není ve fitku. Na YouTube a Instagramu tě sleduje hodně lidí, ale koho sleduješ ty? Poslední době nejvíc Larry Wheelse, vlastně takový mladý talent a poslední asi 2 roky ho aktivně sleduju. Brandon Martin, který ho sleduju třeba už 5 let, prostě fakt hrozně dlouho. Kdyby ti zrušili Instagram, co bys dělal? O to víc bych dělal YouTube. Jako YouTube pro mě vždycky byla lepší platforma, když jsem měl zvolit, co z toho bych chtěl radši, tak je to YouTube, protože to je takový moje baby, o který se starám už 3,5 roku jako fakt aktivně. Když teď půjdu na bicák, tím, že jsem měl první partii ramena,
tak by se prostě odpočíval. Takže teď fresh, takže tam něco těžkého a půjdu klasicky jednoručky, ale se změnou, že půjdu s těma Fat Grips. Oni jsou teď nově na Jim Beamu. Já jsem je dřív často používal a jsou skvělý v tom, že posilí úchop. Tím pádem pro nějaký nízký opakování, zacílení tím biceps i rozvoj předloktí i posílení úchopu. Proč právě kombinace ramen a bicepsu? Já tím, že cvičím 6x týdně, tak jeden den mám čistě tahovej, že jedu záda biceps. A jeden den čistě tlakový, kde jedu prsa triceps. Ale tím, že já vždycky odjedu nejdřív záda, tak ten biceps už je jakoby načatej, prostě není fresh. Tím pádem potom já mám čtvrtky, kde jedu tlakový ramena, a můžu jít na biceps, který je prostě odpočatej. Nejdůležitější partie podle tebe? Asi záda bych řekl. Jakube, seš hodně pomalovaný. Jaké je tvoje první a poslední tetování? Jsou obě na jedné ruce vlastně. Nejstarší je tadle. Bylo 16 vlastně, bylo první kérka, byl tam se mnou můj táta. A nejnovější je tadle. Je motýl, protože se cítím jako motýl. A já cítím se jako motýl. Jakou hudbu posloucháš ve fitku? Nejčastěji hip-hop. Určitě zahraniční. A pak Česko a Slovensko, ale teď toho moc nevychází, takže hodně zahraniční. Cvičit ráno nebo večer? Pro mě asi večer, cvičit se mi líp. Moderní nebo old school fitko? Old school, určitě old school, prostě železo. Volné váhy nebo stroje? Vždycky volné váhy, vždycky. Je to lepší, protože každý tělo je prostě stavěný jinak a ten stroj sám o sobě ti prostě vede pohyb tak, jak je prostě setrojený. Ne, jak je setrojený tvoje tělo. Tvůj nejoblíbenější cvik? Pere se to mezi deadliftem a benchpressem, ale aktuálně asi benchpress. Určitě. A ukážeš nám, jak na něj? Takže benchpressu úplně klíč číslo jedna je prostě technika. A tady prostě od nohou, základ je prostě od nohou. Takže zapíchnu prostě nohy do země stabilně, aby se si nevykl na té levici. Spevnit zadek a právě ten kontakt bude vždycky. Noha, zadek, vršek zad a hlava. To jsou 4 hlavní kontakty, které tam vždycky budou. Potom stačí prostě mít na tu osu, mít stažený ty lopatky a stažený zároveň dolů. A potom ten rozsah pohybu prostě dělat tak, aby jste šli dolů, ale zároveň dělat takový oblouk, že to sem, nahoru a nejde striky nahoru, ale nahoru a dozadu, tím si vlastně zkrátí tu dráhu. Potom je důležitá pozice loktů, abyste neměli vysoko ty lokty. A to vždycky měly být níž než ramena. Tímhle stylem ty budete silnější. Tím, že máte loket a zápěstí v jiný lajně, budete silnější. Vždycky jdete až na dotek prsou, vždycky propnete ty ruce a nezvedá se zadek, nezvedá se hlava. To jsou taky ty hlavní body, ale pokud chcete úplně do detailu prostě rozebranou techniku bench pressu, to jsme to už natáčeli na Jim Beam kanál, takže link vám dám někam sem, pokud zajímá, klidněte tady. Je tohle všechno dnešnímu videu, viděli jste vlastně obsah mojí lednice, viděli jste můj trénink, nebo příklad jednoho mýho tréninku. Jestli chcete vidět víc, tak dejte odběr na Jim Beam kanál, protože tam furt vychází nový a nový videa, nejenom se mnou, ale i s ostatníma vlastně kolegama. A bude dneska všechno a uděláme se příště. Díky, Jakube. Ahoj.